jdem hrát tady tu retardovanou hru jménem Assassin's Creed Unity. Hra, kde mám 30 FPS se svou docela slušnou sestavou. A to, co mi jdem dneska dělat, špiču, je to, že začneme s DLC. Já už vůbec nevím, jak se tady ta hra hraje, jakože. Vizuálně je lepšení. Když máte, všechno máme, ty vole. Co to je? Renovovat. Asi nic. Každopádně. Všechno se zavře tady tím, že vlezu tohle dostavníku. A budeme tady tohoto DLC. Dead Kings, kdybyste jako náhodou nevěděli, ty máte i v závorkách. Mrtví králové, Vypadá velice jako kvalitní content. Nicméně. Tady je celá ta obří mapa toho posraného Paříže. Jsou tady ještě různé detektivní mise, které jsem nedělal, protože jsem na to neměl brain. Pak různé sběračské truhly, pičoviny. Pak jsou tady ty kokardy, se tomu říkalo? Kokardy, přesně. To vlastně se vlastně sbírali a z toho jste dostávali různé zbraně a pičoviny, ale na to kaštu. Mě to nikdy moc nebavilo, tady ty sběračské věcičky, takže já vás tady do dostavníku a jdeme to. Ano, chci do této destinace, pro boha. Tyjo, tady v tom loadingu mám prostě 60 FPS, tak dobrý pocit. Jenom by to jako nemuselo trvat hodinu, jako no. Co si budem povídat? Se to loaduje celou novou oblast, ale jako... Já se radši napiju. Oh. Hello? It seems like we've encountered some kind of a glitch. Hang on. You! Not one more drop until your bill is paid! You can. He's with me. I thought you were guillotined. What a dreadful thing to say to your rescuer. Did you receive my message? If I do this, I want to leave France. I can procure you passage from Marseille on a ship to Egypt in 4 days. You have a clue as to the location of the manuscript? Condorcet knew he was being hunted. He disappeared for 2 days before his arrest. And he left this behind. His manuscript must be in Louis IX's tomb. The royal crypt! Oh, I must warn you, monsieur. The ghosts of the kings wander the caverns. When they corner their hapless victim, they place upon his brow a crown made of knives, penetrating the eyes, which leak like grapes crushed in the harvest. Still, far less frightening than being crowned the next king of France. Speaking of grapes, do your job. Yes, monsieur. Find the tomb marked with this crest and recover the lost manuscript. I'll meet you in 3 days' time. To your health, Arno. Something about this memory. OK, boys. Tohle vypadá hodně zajímavě. Jenom bohužel já retard, úplně zapomněl. Jak jsem to odehrál. Kdo tohle je? Kdo by to mohl být?
král žebráku nebo někdo takovej, já se fakt že nepadu, že to je absolutně. Tak si samozřejmě ještě nepadá to, jak se používají tady ty. Jo, toho je na životy. Jak jste přezvali vůbec ty, no prostě si vůbec nepadá ty mechaniky. Každopádně toho se zase dostaneme, bude to v klidu. Now, I wonder where this detour leads. Another DNA sequence perhaps. Only one way to find out. Tady hnedka vidím nějaký sběratelský sračky. Oh. To, co to kurva? To je Napoleonova čapička. Čapka znovu. Všem tak z mechaniku Assassin's Creed Unity tyto betičky sraňu trefit, ale... Jak chci. Jo. Jsme to dostali, jak se tomu říká. Dřevák, jak to bylo? Dřevák dvojzubec? Jak se tomu říkalo? Nevím. Každopádně, jdeme se pát na vyhlídku. Je vždycky takový můj základní pracovní postup, zajít na vyhlídku, abych si všechno odhalil. A věděl, čo a jak. The Royal Crypt must be under the Basilica. Under the Basilica. Vidíte na mapě další tu kokárdu. Kde je ta kokárda? Tam, tak vysoko. Čo ti zajebalo? Mně se asi vlezu na tu vyhlídku. Tak zajdu pro kokárdu. No i když to vezmu možná. Nevezmu. Tam jsou vojáci normálně na tom. Čo ti zajebalo? Jak se používal Eagle Vision? Včkem, takhle. Já bych mohl pomoct, co kluci? To jsem přesně chtěl. No. To nevyšlo tak, jak bych chtěl. To je asi moc BDSové, ne? Takže mám tady Star Wars match. Každopádně jsem si zase rozpomněl, jak se používá, jak se tady bojuje. To by bylo. Takhle se lootovalo, že jo? Krása. A viděl jsem tady někde za rožkem ještě... Kromě další stovky vojáků jsem tady ještě někde viděl nějakou možnost, že bych si to mohl ulehčit. Hele, co to je? Musíme tady vylézt nahoru asi. To bude nejrozumnější. Máme jednoho šulinka. Ještě nevidíte mě? Co to? Co jsem to provedl? Ježiši, zároši. Jak mohl tady tak bokem to vzít, co? Tohle nezájem. Hlídka je až tam nahoře. God has left the building.
Ještě druhého šulína tady vezmeme. Kde je to, co hledám? To je tady dole. Aha. A to musím jít dolů, aha. Vezmeme tady tak jednoduše, že jo? Co si... Kurva! Easy. Pohoda. Na frajera jsem to zvládl, hoši. Hello. Now, where are you hiding, Louis? Louis? What we have here? Takže tady máme miliony jakože různých hrobek. A tady jsou ty truhly na to. Na odebíračku. To já jsem nikdy nepochopil, koho to prostě baví procházet ty truhle, otevírat to. To je jako fakt nic pro mě. Minometní bomba, výborně, to jsem v životě nepoužil, ale dík. Ok, takže jdem se bát asi po té hrobce. Že jsem se tady ještě otevřel tu truhličku. Tohle je. Nothing. To byla nějaká... No, not here. To byla nějaká prostě... Nothing. To byla jasná truhla. It's not here. It's not here. No, not here. Jasně, že tady taková obyčejná to nebude, to je prostě něco... Ludvík, kolika to je 14. nebo kolika to byl? No to je on. Simple as... Where is it? Merde. The temple door is nearby. Look at the map. There's nothing here. You've wasted my time with this fabrication. You call my honor into question? Your honor as a soldier. Don't make me laugh. You're free to break your contract. Then I'm also free. And I have savage tastes. I misspoke, Capitaine. I heard there's a list of all the relics that were looted from the tomb. I can take you to them. A fine alternative to the temple. That's not what I want. Look me in the eye when I'm speaking to you. Do you want what I want? Yes. Good. Then we're in agreement. Find the temple, and you just might make it back alive. Pleasure working with you. Help! My ho budeme asi sledovat, co? I hear something. Srazit jenom, aha. There must be a way out. Help! Citizen. Stay back, ghosts! Tak ty tragédie. Boha jeho. Můj nějaký rychlej, ne, ten retard. To je retard. Hele, lanterna. Requiescat in pace. Makes no difference to you, does it? You're gone. Merci, monsieur. The map. Dom Poirier's list of stolen relics in the Abbey Library. The map. Lutrus Axel Octagon. Okay. Manuscript must be on it. Si doplníme lucerničku. O, to je sexy strašně. Každopádně. Máme se nějak orientovat podle té mapy, co jsme dostali, nebo můžu prostě jít rovně?
Bale? Potvory? Aha! To je dobrý. Tady je ten Napoleonův čepec. Můžeme zase doplnit lucernu. Ahaha. To je nějaká truhličanda. S dvojkovým nebo trojkovým zámkem. S trojkovým, oh shit. Oh, lucky one. Skill one. To pojebu. Ah, shit. Jo, já jsem nějaký špatný v tomhle. Easy, je to tam. Dostaneme nějaký hovínka. Tady si může strčit tak možná do prdele. No jo. 3000? To není vůbec špatný. Co to máme dál? Asi nic. Jdeme dál. Ah, a hidden entrance. Tady doplníme. Zapálíme. Tady druhou zapálíme. Jo, já jsem strašně smart guy. OK, co pak je tady? Netopíry. Netopírstvo. Hop. A další truhla. Které je minometní bomba. To se mi strašně hodí. Teď smočíme opět. Co je tady? A voda nebo? Jo, voda, easy. To by nám ale asi uhasilo naši lucerničku. Nicméně. No, tady je cestička. To je hodně dobrý tady v té temné části toho města. Se mi hodně líbí. Hele, už jsme venku, ale. To už je špatný, to už jako není vončo, no. Jsem se trošku bugl? No, nevadí, to se stává. To se stává i v těch lepších třiáčkových hrách. Kappa. Další, o co si? Aha, Nikoši. Já jste jenom držet jenom bednu. To je ta bedna vůbec, jsi slepej. Tady. Výborně světe. Já bych se rád zašel na tu vyhlídku, ale... Pak je tady, že tady je hodně skurvisnictva, já to tady rychle proběhnu. Posledně bych říct, že po mě nestříleli. Hm.
asi nic, no. Ale lezem dál, lezem, serem na ně. Já si dám aktivuju tu vyhlídku a hnedka jdu za úkolem. Já bych tady ještě vzal možná tu kokardu. Kokotardu. Já si tomu vlastně říkají, jak to nejsou kokardy, tady se je něco jinačího. Já jsem to tak rychle vzal, že jsem nevěděl, jak se, to, jak se tomu říká. Nebo jak to tam bylo napsaný. No pojď. No jo, to je vončo. Myslím, že všimnou, že zdejší krajina není nic extra. Žádný zázrak jako. Napoleon dvourohák, ty krávo, co to je za název? Dvourohák. Ty se posral, ne, starý. Nicméně jdem za tím úkolem teda. Jestli si odhalili část tady tého velkého městečka. To není zase tak moc velký. Já nevím, kam až to zasahuje, jestli to zasahuje až sem. Ano, nevím. No, to je nějaká zlatá truhla. Tady jako jen tak nenechám samozřejmě. To je s nějakým oblekem, myslím. Ne? Tak ne, no. Co jsou tady ty symboly pro boha? Mě zajímalo. Asi mi ukázali nějakou správnou delf cestu. To ještě nějací skurviáci. Zabití z ukrytu, aha. Takže máme asi vydat, jo. Nebo což to jen tak obejdu po střeše a nebudu se s ním vůbec párat. By jako nemusel být na škodu, ne? Vyhodím pár žur na strom. Tak nehodím. Nebo taky nehodím pár žur. Je strašně moc těch buzerantů. Jak to projdeme, ty vole? Tak. Bylo. Jen doufat, že si ten bude se všimne, že tam dva kámoši ležou na zemi. Jo, semka se máme dostat. Je docela brnkačka, že tady na těch střechách nejsou ti snipeři. Protože tím je vždycky docela jako vysírali. V původní hře. To bude docela ojeb majstři, no, jako co si budeme napovídat. Najděte knihovnu, okej. Ach bože. To by bylo.
Vy jste kámoši? Pár. Ona je tady dole. Jak se zdá. To dělat nějak, abych ty kokoty nemusel zabíjet? Asi ne, co? A nebo takhle. To bude docela elegantní, jako ne, že ne? Je to projít tady? Takže tady je špatná cesta. Mám to. A kurva. Don Poirier's list. It reads Condorcet manuscript, located in the old red house, and then a name, Léon. Léon. Tak, to by bylo. Teďka jdem zdrhnout a jdeme asi do toho domu, no. Kurva, zdrhnem. Asi tak, to vezmu normálně zase postřeše. To je nejvíc na chill, postřeše cesta. To je obrovský tady to panství, ty králo. To je taky furt součástí, To je úžasný. Nejrychlejší bude zdrhnout asi turbáně kudyma. Snad. No jo. A můžu tam vůbec? Já tam nemůžu aha. Tam je nějaký konec mapy, či co? What the fuck? Nemůžu prostě. Okay, no. Přeběhne tu krásnou střechu opět na zpátek. Ještě nabrat rychle. Co potřebuju, co? Sorry no, nezabil jsem ho z ukrytu. To by bylo. Kurva, jdem dál. Spíš kam jdem dál. Hle, ale hle, tady jsou vlastně i ty... ty vedlejšáky. A já na to asi seru. Já jdu asi na hlavní úkolis.
about that. Ruckus. Bonjour. Does Leon live here? He ain't here. We haven't seen him for days. Leave us in peace. Has he been arrested again? Not that I know of. A lot of people would like to see his hands cut off. He's a vicious thief. I need his help. Went out to the windmill yesterday. I've not seen him since. Give him my name. Madame Margot. Merci. Please. Tell him to come home. How are you, friend? Madame Margot. Jdeme za ním a řeknu o paní se svíčkou. A tady je to docela, tady se mi to líbí, tady ta barva podsvícení, všecko. Vypadá to docela k světu. Pičo, no páno. No, jsem tady poskočil lidma. V tomhle to vypadá fakt cool, tyjo. Opět závěs na to, na střechu. A tady je sámoška. My si mohli rovnou něco koupit. Spotřební předměty přesně. Děkuji. Šperháky všecky. Tady ta čepel, která nás vždycky stojí tolik peněz. Dobrý, to by bylo. Ten mě pomlouvá někdo. Kde se udělá synchronizace tady? Mám jednu věc. Tady v téhle oblasti nechcete udělat bordel. Zkusíme tady nějak stylově obejít. No tak už to není stylově, protože Arno je kokot.
ale zkusíme to tady nějak jako nenápadně po lehoučku. My se potřebujeme dostat někam do podzemí zase, nečekaně. No ten Leon bude asi zavřený někde, co? Jú. To byl stylový, Arno. Pěkný. Klíče máme asi instantně od všech těch tunelů. A pána prostě. Mám tu 25 FPS, pohoda. Okay. A my je chceme zabít? Nebo nechceme je zabít? Zdá se, že chceme, no. To je nějaká tajná cesta. Nevím, tu tma. To je to víc cool. Přesně to jsem chtěl. Přistávám, že přesně takhle jsem to chtěl udělat. A pšt. Pokračujeme turma. Shit, tady to nejde prolíst. Tady má taky ne. Prdele práce. Fakt retardi kluci. Jako co si budeme povídat? Tady by se dalo možná vyskákat nějak, co? Sakra práce tohle. You can't compete with me.
je cestička, nice. Jsem si všiml až teď. You ever meet a noble, Leon? You ever heard a noble talk? Descended from God, they were. Threads of gold arc from between their blessed legs into holy chamber pots. And then, Leon. Fountains of rubies spilled from their necks and rained down upon all of France. Now, a man born deep within the lowest circle of hell can rise to the very top. Olympus itself. Unhand me, Connor! Is that what you want, little man? To rise up? I see it in you. Ambition. You're just like me. Rose. Commandant Bonaparte. Any progress to report? Only this. Find me the door that this key unlocks. And I shall reward you beyond your wildest dreams. What is behind the door? This is our petite trespasser. Who are you calling little? I'm nearly as tall as... You need to learn a bit of diplomacy. Rose, I trust you'll show the boy to the surface. Of course, Commandant. Kill him. What? No! You do it! He's only a child! I have children of my own! The ghosts of the kings? So much for the element of surprise. Your gold is mine! Ach, Jung. Stay back, monster! I'm not a ghost. Madame Margot sent me. Madame Margot? You are trying to confuse me! Intruder! Hey, wait a moment! Super, to mě vyšlo. Okej, to je vůdce. To asi není vůdce, co? Tohle je vůdce. To by bylo. Still confused. Quickly, we have to hide. Chlapec konečně pochopil, kde tady BDS. I'm looking for a manuscript. It was taken from a tomb under Saint Denis. I have it. It's in my fortress. We can get there later. How did you do all that? You're the best fighter I've ever seen. I wouldn't go that far. Where did you train? In Paris. Whoa. I practice behind our house. I don't really have anyone to train with. All the freedom fighters are in Paris, like you. What about your mother? Madame Margot? She's not my mother. My mother is Morisco. She had to go back to Spain. That's why she had to leave me at the orphanage. I bet my parents will come back when France is safe. Ty ve, kluk má docela tvrdý život. For now, we're going to need weapons. Just leave that to the professionals. Where did you get that? I stole it from two raiders yesterday. Hid it here. This is a fine gun. Yes, I know. I know what I'm doing. Which is? Saving France! Now that you're here, it's gonna be a lot easier. Listen. What? We have to get that manuscript first. To protect it from the enemies of France. Oh, all right. We need to get above ground. Jasný, já nevím, jak se používá pořádně. Takhle. Nic jdem za klukem.
Ten očividně asi... Počkej. Tak? A jdem. Nice work. Don't let it go to your head. Chceš, že to funguje? To očividně nefunguje. Proč to nemůžu ani hnout? Dobrý. Nám mírně nepovedlo, jako co si budeme povídat. Že mi nobetní dělo. Už příště radši pořád nebudem. Já mám takový pocit, že nemáme meč. Jak si vezmu meč? A super, sedu na to. Já nechci mlátit, já jdu radši za klukem. Hop. A jako halo. Dobrý. Je doplníme lucernu. Wow. You're better than all the stories. That's because the stories aren't true. já mu zkazím mládí, ty vole. I think. No one of importance inquired after our activities. There are rumors around town that might keep this secret. Jak chci vědět, jak jsem přehodím zbraň. Jak chci vědět zpátky. Why do you employ such a man as Rose to find the temple? He cares nothing for us or our aims. If I was in your place, I would not pander to... What does a rat want? Food, of course. You appeal to their self-interest. But you have miscalculated. Your people are dead. I know. Human animal. What you fear, what you love. Is Rose a bad man? Undoubtedly. But I, Napoleon, can control him and turn him to what is best for France. The masses will gladly renounce their freedom if all can entertain the hope of rising to the top. The artifact inside the temple, I will bring them the illusion of hope. We have to stop him and save the people of France. Rescuing them only delays the inevitable. What's wrong with you? You're going to get yourself killed for nothing, little man. If you can't do it, then I can! Stop! Leon! Come back here! Retardo, shit. Usmrkalej, retardo. Já si tady v kudu otevřu. Otevřu tady tu blbost. Vlezu sem? Asi ne, co? Nejsou tak malej. Jsou zase nějaké ukryté dveře. A nevím, jak se tam leze. Další bedna. Proč neotevřít? Ježiš, co jsem to udělal?
by bylo. Nádrž. A tady. Ne, není. Musím vyskákat zase. Můj tryhard pro nic za nic. Že by tady? Super. Těch 23 FPS mě jako docela sere, no. Kámo, co ty mi děláš normálně prdel, ne? To není sranda, ale... Rozkočím. Chápete to? Co jako si turma třeba? Asi jo. Ještě dvakrát. Dobrý. A naposled. Tak to by bylo. No a to seru. Tak jo, co vy tady máte? Já se bez potřebu dostat, až tam nahoru asi, co? Zdá se. Pojď dolů. Ty jsi špiča. Klid.
Tak, co jsem přesně chtěl, děkuji. Co tady tohle je? Jsi dolů, ne? Ale já jsem aktivoval jenom jednu nějakou desku, zajímavý. Tak ještě jednou se jdem projít. Teďka zkusíme jít ale jinakým směrem. Kam. Jo, to by šlo. A je to druhá chujovina. Je to se nedá hrát, tak se to seká do prdele. Chujovina neoptimalizovaná. Co je tady nahoře? Já kde je ta druhá jako? Je tam dole! No víte co, na to kašlu, já to tady utnu a vrátíme se k tomu příště. Takže view botem